No, No čau, co děláš? čau. Já jsem ve Vilémově. Ve Vilémově. Jo. Ty jsi blbá. Fakt? A co tam děláš ve Vilémově? S tátou jsme se známejma. Co jste? My jsme se známejma s tátou jsem. Tak to je fakt, to je na píču. To ano. Jsem nechtěla, jsem musela. Tak jako, ty jsi taky píča, viď, ale jako, je to na to. Tak jako, víš co, nesere. Tak, nechceš přijet třeba? Zvládla, ale víš jak, to je asi přes 30 kilometrů, tady zase. Tak ty nejenom, že jsi píča, ty jsi debilní píča. Jo, neříkej moc to. No já nevím, protože nechceš přijet. Ale tak já chci, no, ale tak asi tady musím být. Jo, ty spíš, aha. Že? Jsi říkala, že spíš. Já jsem neříkala, že spím. Řekla jsi, že spíš. Neřekla jsem, já jsem řekla... Nedělej za mě čuráka do píči. Řekla jsi, že spíš. Neřekla jsem, že spím. Řekla, já jsem to slyšel a nedělej si ze mě prdel do píči. Já jsem neřekla nic takového, že spím. Spíš. Ne, nespím, jsi mě asi špatně rozuměl. Spíš. Nespím. Já ti říkám, že spíš. Nespím. Ty půjdeš do postele a půjdeš spát, ti říkám. Nepůjdu. Půjdeš spát. Ne. Já ti říkám, půjdeš spát. No nepůjdu. Dostaneš loket. Jo, tak jo. A koleno. Jo. Čau.